Pošský bazár. To je náš autobus, kterým jedeme do základní na Tábora. A už tady hodinu čerpáme pohonné hmoty, protože ty se tady prodávají na ulici ve flaškách. Diskuze o ceně asi. To je náš řidič. To je z Denda, v našem autě. Daniel, kurva, to je. No, Daniela, tak to je Daniela. Pěreval Putě Šestvino, kov, asi 4200 vysoký, cestou na první tábor. Vyšli jsme z Cibulové louky, kde je základní tábor, tam dole. A tam dole ty tečky. To je Helena se Zdeňkem, který celou noc sral a blil. Ten ledovec potom se nedá jít ani bohuji. Jo, tak to je ledník. Ledník Lienina. Lienina. Tam teďko míříme. Lienin, ty je rozdílná asi tamhle, kuky. Ne, to je Lenin. Tohle? To víš, jo, to je Lenin. Rozdílná je za kopcem vpravo. Co vyfotím v tom případě? No. Cestou do prvního tábora jsou takovýhle hezký spárky. Výška asi 4700 metrů cestou do druhého tábora. Sklon jsou asi jednak jedný. Tady vedle jsou krásný ledový kry. A dole. Teď jsem spát. A dole. Ledovec Lenina s prvním táborem, který jsme minuli. Tábor číslo 2. Jdeme na aklimatizační túru směrem k táboru číslo 3. To je tady ten krásný kopeček. A potom po hřbitě dál do tohoto sedla. Tady zůstaneme 2 dny, protože jsme měli nějaký aklimatizační potíže. Je to vysoko asi 5300 metrů. A přišli jsme sem tady po cestě. Včera jsme stanovali na tom hřbítku, kde příšerně fučilo. Tady nad kempem, kde já se jezdí na lyžích. Co? Mě to mrzí, že jsem si je nevzal, protože to by to na lyžích bylo perfektní. Je určitě lepší, než se takhle plahočit pěšky. K třetímu kempu v sedle pod Rezdělnou. Jsou tady hezký výhledy. No, toto je vrchol Rezdělné, asi 6100 metrů. Řekl bych, že je to nezvykle pěkné počasí. Fouká jenom minimálně. No, tohle je Pamír. No, tady ten kopec nás ještě čeká. Tak ještě asi 7000 metrů jsme to otočili zpátky, protože jsme zjistili, že to nejde. Bylo to strašně dlouhý. Furt hřeben, už to vypadalo vrchol a zase další hřeben.
sešli jsme z tohohle sedla. Včerejší den nebyl pro mě moc úspěšný, protože jsem od rána měl nějakou zimnici. Ale vyšli jsme jenom kousek pod vrchol. Pak místo odpočívání mě přinutili sejít až do druhého tábora. Tak jsem, mě bolí celé tělo. Tak jsme zpátky v base campu. I Zdeněk. Náš velký hrdina. Za 50, co mu zou vám boty, no. Tak. Jo, musím ještě pofuk. Prošněrovat, jo. V lázeňském městě Čoplon Ata jsme bydleli na luxusní adrese Kurort na Jatry, a kde jsme se skutečně léčili, protože všichni byli buď nemocnou nohu, anebo sračku a blití. Tady je jeden nemocný, těžce. A tento se právě posral do postele. Vlastně se usmívá, protože se mu ulevilo. Koupání jezera Jisiku. Trošku tady fouká vítr, ale jinak je to tady hezký. Pozadí hory. Takový milovice trošku. Ale mohlo to tady být kdysi velkolepý.